První to bude Kryon, potom Zemička, Archanděl Michal, mezi tím si dáme přestávku po mamince a potom bude Paluděny přestávka, potom tady bude ještě Archanděl Michal a Jose. Takže já vám přeju, abyste si to užili. Věřím, že tady vytvoříme příjemnou atmosféru. Jenom chci říct, já při těch přenosech bývám opravdu nepřítomná, takže všechny ty emoce, které budete slyšet, tak to nebudou moje emoce. Možná tady budou slzičky, já mám kapesníky, kdybyste chtěli nechat kolovat obrovsky, tak můžete. Užijte si to, mě to zavírá oči, možná se to stane i někomu z vás. Takže příjemné odpoledne. Magia. Jsi tu. Jsi tu. Cítím tě. Prostor, v kterém se nacházíš, je síla. Ty jsi silný. Ty jsi Bůh. Ty. Já. Tvoje duše. Moje bytí v tobě. To je oheň. Moje láska, moje důstojnost, pravda, jak ji neznáš, to všechno si ty nepoznaný, ale vítaný. Již mohu hovořit, nebo si mě pozval srdcem. Cítím to. To není bolest. To je pochopení, které znášíš ke mně. Víš, já nejsem ten, kdo si myslíš, že jsem. Já nejsem na nebi. Není nebe. Je prostor. Tu. Magie je prostor v tobě, kde je Kryon. Uvolni se. Cítím z tebe napětí. Tvoj strach, tvoje bolest, to všechno tu necháš. Přeji si to, přijmi to, prosím. Lásky tady bude, kolik si přeješ, tolik si odvezeš, odejdeš s ní. Moje posazení s tebou dnešním dnem, jak jsi přijal, není to, co si myslíš. To není jen návštěva tohoto místa. Toto místo nese silné energie, kódy. Toto je místo, kde pobýval Jezua, Kristus. Já jsem se rozhodl konečně
napravit to, co jsem celé léta nechal pustošit. Víš, tvoje matka, ten, tato planeta překrásná, to nevěděla, co všechno jsi schopen. A dávno ti to odpustila, povědi to. Chci, abys to cítil, abys to žil, to odpuštění. To není, odpuštění není slovo, to je energie. Ty budeš žít, v ní je láska. A ty budeš žít, přeji si to už, strašně si posloužil, víš. Tvoje služba na této planetě je to, co já si přeji, abys pochopil, aby ses nehněval na sebe, aby ses miloval, neboť ty jsi já a milovat Boha je nejvíc. Bůh, tak jak ho znáte, je důstojný muž, takový, jako ho vidíte vy z kostela, z náboženství. To je iluze. Bůh není. Ty jsi Bůh. Ty jsi energie. A to všechno je kryon. Potřebuji, abyste pochopili, že všechno, co bylo, jsem už já pustil do země a vy jste mě moc pomohli s tím. Vy jste to pochopili. Vy a ještě spousta dalších. Ale je miliarda duší, kteří spí a to mě tlačí na magii. Já potřebuju uzemnit svou energii. Magie je místo, kde se ti nyní vytvoří silná energie a potřebuji, aby si přijal. Budeš s ní navyšovat kryona v sobě, neboť ty jsi kryon, ty jsi Bůh. Tak musíš poznat tuto svou část. Tvoje merkaba, tvoje krychle nese stopy, ve které tvoje magie je zaznamenaná, ale spala. Ty ses aktivoval, ty jsi to přijal, tvoje duše si to plánovala a tvoje merkaba, tvoje záznamy se nyní rozvíprují. Potřebuju to. A ochotu vystřídá radost, stvoření, neboť tato čakra ji plně obsahuje. Mohu tě požádat o spolupráci nyní. Poprosím. Uzemni své nohy a svou levou ruku dej na tuto úžasnou magickou část své kostry. Požádej duchu kryona, aby ti tuto čakru aktivoval na úroveň, která je pro tebe právě nejvíc hodná. Budeš to cítit. Uchop to. Žij to. Nech to světlo zazářit. Nech to světlo splynout se svým světlem. Ty jsi slunce, tekuté. Potřebuji víc rozsvítit, to je srdce, roztančit. Potřebuji, aby stančil ve svém těle. To budu já. Já to chci cítit, že tam tančím.
můžeš posunout paži na úroveň pupku. Tam je ještě blok. Dýchej. Dýchej s kryonem. Prodýchej srdcem. Pomalu dýchej. Uvolním to. Čistím tě, víš? Posun svou paži k rozkroku a nechý kousek od těla. A nech proudí své tekuté světlo celým prostorem své základní čakry. Parnofo, přeji si, abych to cítil. Dýchej. Pust to. Pust se to už. Silný jsi. Cítím to. Navýším tě. Pro radost. Pro lásku. Pro mír. Já tebe prosím, abys to přijal. Ty jsi žádal, aby přišel. A já tě prosím, abys mě přijal. Nového, takového, jaký jsi ty. V novém kabátě, víš, čistém. Slušivém. Vonavém. Přijmej to. Ach, tak. A nyní tě poprosím, zvedni svou levou ruku na temeno hlavy do prostoru sedmé čakry, korunní čakry. Nech jen ta pracovat budu já a ty přijímej. Rozvibruj tvou sedmou čakru na nejvyšší možnou úroveň, jak je pro každého vhodná, víš. Pocítíš to. Přeji si to. Přeji. Potřebuješ to. Tu magii, kterou jsem rozvibroval, potřebuješ posílit duchovnem. Nic jiného i tak nevyživí jako fialová. Och. Uvolni se. Cítím napětí. Povol to. Cít se jako doma ve svém těle. Cít se dobře se svým hostem a zvykej si na mě. Budu s tebou stále a budu na tebe naléhat. A nyní svou levou ruku přilož na pátou čakru. Potřebuji tě naučit se vyjadřovat, víš? Přijmej. Tam jsem já, budeš se mnou hovořit. Když budeš cítit potřebu hovořit ve své hlavě, to nebude hlava, tvoje levá hemisféra pozbývá platnosti, jak to sloužila. Zaplavím tě zlatým světlem a budeš mluvit s kryonem. Nehledej anděli. Nehledej tam nic, jen kryona. Zapamatuj si to. Bůh s tebou bude hovořit. Přeskočíš svůj vývoj. Neboť jsi to přál. Navýším tě a rozproudím ti čakry, aby si odešel jiný, než si přišel, aby si to přeji. Úspěch. Téma úspěch. Přeji si, abyste zažili, co to je úspěch. Neboť jste všichni unavení a ustaraní a já už to nechci cítit. Nechci. Stačí. Řekl jsem dost. Když Kryon řekne dost,
Pak to stačí a ty to budeš vědět. Láska. Láska je slovo, které láska, že? To láska hladí. Ale to slovo nebylo záměrem mě, neboť záměr lásky neexistuje, není. Láska vždy byla a je. Záměrem mě bylo pochopit a prožít opak lásky. No, jak může láska vytvořit opak, že to nelze. No, to byla vaše služba a kdy jste mě dali poznat svou druhou tvář, to je ale bolest. A tak jsem dovolil stvořit bolest. Ale vím, že odchází. Odchází a řekl jsem dost, dost. To nebyla má zvědavost, ne. To byla má síla, víš. Já jsem si prožil každou bolest, víš. Všechny způsoby smrti jsem žil. Ukřižování. Ukamenování. Utonutí. Udušení a všechno. To jsem žil, víš, chápej to. Já jsem to nemohl zastavit, nemohl. Taková síla v tu dobu mě nebyla umožněná, víš. Proto jsem poslal na zem svého syna. A vy jste mi synové a dcery. Všichni, to nebyl víc Jezuva nikdy. To byl člověk. To byl člověk a nesl si mě plně obsaženého, ale... Nebyl ještě čas, nebyl čas. I to byl můj záměr. Já jsem pochopil, že Kristus, jak je silná energie, nemohl odvrátit negativní stránku lásky. Nemohl. Já jsem vrátil Maitreyu nazpět. A máte ho obsaženého v sobě. Všichni, všichni ho nesete. Kdo jste to dovolili, kdo jste povolili aktivaci. Přijali jste mě tím. A za to vám děkuji. Já si tvořím nyní na planetě silné, silné magické pole. Proto je tato čakra tak důležitá. Když ji neotevřeš, neprojde ti nic systémem. Kundalini potřebuje volný prostor. To je had, víš, ona potřebuje volnost. A hladí ti čakry. Ona je krásná, to je síla, to jsi ty. To je kundalini, jsi ty. No a já teď požádám o spolupráci opět. Potřebuji, aby si dal svolení v duchu k tomu, abych ti mohl dnes aktivovat tvou sakrální emoční čakru na nejvyšší možnou úroveň, neboť ti tam spí strach. Emoce se vytvořily za mnoho životů, ty nemůžeš za to, co tu žiješ. Nemůžeš, ty to nosíš jen, víš. Tvoje já přítomnost je tak silná, tato část, že přijala tuto výzvu a bytí zde, tuto dobu magickou. A já ti za to děkuji a budu děkovat pořád. Je za co, víš. A já nyní rozvibruji tvou sakrální čakru, druhou i třetí čakru spolu. Tam je pupek, víš, to je centrum těchto dvou čaker na úroveň, kdy si odstřihneš své emoce od svých bolestí a strachu. Chci, aby tvoje emoce byly jenom láska, slzy radosti, lehkost bytí, přítomnosti.
Nevracej se, co bylo, to nech plavat po proudu do země a žij přítomnost, protože tam ti budu posílat lásku. Jen musíš dovolit odstřihnout se od strachu. A ty už víš, že když přijmeš toto, že si musíš ještě něco odžít, tak tě poprosím, opusť to, opusť tento prostor, poslechnu si tě. Nemusíš souhlasit, netlačím, ale vím, že to budeš chtět udělat. Počkám, vydýchej se. Polož si na pupek svou levou ruku a dýchej. Budeš to cítit. Vzpomínka to zaslouží, nebo ti tvá duše žila a poděkuji za to. Víš, ty jsi tak krásný a tak silný, jen si to neuvědomuješ, protože jsi plný strachu a minulosti. Já chci, aby si žil přítomnost plně, aby si neslyšel nic než zpěv svého srdce, tam jsem já. Přece se mě nebojíš, teď jsem šel takovou dálku, takovou dálku. Cítím to, žiju to, víš. Nyní tě osvobodím, uvolni se, uvolni ruce, požádej mě a já ti odstřihnu od tvých strachů a bolesti. Hladím tvé srdce. Jsem tam. Hladím tvou duši. Jsi tam. Jsi tam. Ty jsi přejezen. Víš, tady. Tady jsi správně. Tvoje maminka, planeta, překrásná, modrá, jak jsem ji stvořil, dovolila tuto zvláštní boží hru dohrát do takového téměř konce, že ji to zničilo. A já ji objímám. Já s ní mluvím stále tvým prostřednictvím. A jsem vděčný za vás, kteří s ní hovoříte a pracujete s ní, protože ona to cítí. Její duše už je uzdravená, víš, její duše je uzdravená. Jen její tělo je choravé a unavené, ale jí to nebolí, jak si myslíš, ne? Když duše je plná lásky, necítí bolest těla, jak si představuješ. To už je jen zbyteček toho, co potřebuje vyladit, ale to bolí vás. Vás to bolí. Vás ne, ale bude to bolet mnohé, protože planeta požádala o změnu. Všechno bude jinak. Všechno bude jiné, plně nové a ty budeš přitom. Ty to budeš učit. Ty budeš psát, ty budeš mluvit, ty budeš vystupovat, ty budeš ta změna. Vy budete ta změna. A planeta si vás opět zavolá, budete pokračovat. Budete jiným tělem a budete mít tu vaši akašu zaplněnou zlatem, světlem, sluncem.
ti se vrátíš jako mák, jako bytost, která udělá z této planety ne už modrou takovou, ale zlatou, zlatou. A já si teď přeji, aby si se celý naplnil zlatou, překrásnou, sluneční barvu a potřebuji, aby si to představoval, víš? Představ si, člověče, milý, drahý příteli, jak se ti sedmou čakrou nalývá do každé tvé bůňky přesně tolik zlatého světla, jak potřebuješ pro uzdravení sám sebe. A nechej tuto kovovou, silnou, zářivou energii stéct až do nohou, víš? Protože ty se musíš uzemnit, protože říkám kovovou, protože bude zprvu těžká, víš? Bude těžká. Budeš cítit tuto silu lásky jako číhu na srdce. Nevadí. Já jsem tě odstřihla od bolesti. To ti bude bolet tělo, ale duše ne, víš? Tělo trošku ti stěžkne, trošku tě někde píchne, něco tě zabolí. A šišinka tě zabolí, tohle potřeba tam ti ty duchovní molekuly poví, co máš dělat, víš? Aby ses dostal do přítomnosti, musíš je nechat narůst, musíš je nechat rozšířit své vibrace, abys duchovno pochopil a spustil ho. A nechej se prostoupit zlatým kovovým světlem. Počkej, dýchej. Jak krásně se s tebou pracuje, s tebou. Já neznám vaše jména, víš, já znám duši, tam čtu. Já vám dnes všem založím novou vlastní osobní Bibli. Chceš? Tak já vím, že jsi proto přišel. Bible je kniha, ale je to energie, pochopitelně, že tam nebudeš si listovat, jak to ruce dělají, že to nejde. Ale je to taky řádkovaná kniha, víš? A Bible ponese pravdu o tobě. A ty už máš tady šišince, oní záznamy. A já ti teď něco povím a předám. Oblasti šije máte radikas. Vy, Češi, Slováci, jenom vy. A já vám ho nyní aktivuji. Protože do této oblasti, kam všichni pracovníci světla přijali aktivaci, což znamená, že tam přichází zprávy z šišinky duchovní cesty sedmou čakrou, se někdy naplní a musíš je odžité pustit zase do země a dostaneš další informace. To je spinač. A tam je radikast pouze pro tuto oblast. A já ti nyní aktivuji. Někdo máš už, ale navýším to tak, jak je potřeba. Můžeš cítit tlak v této oblasti. Může se ti stát, že se ti bude kývat kývač. Tak, jak se ti kývá hlava nebo nějaký jiný projev můžeš ucítit, protože to je kundalini. Ona pracuje s tělem, že ona potřebuje pohyb v těle. To, co dělám, co dělá Hana, to není ona, to je ona spí skoro. To je kundalini, živá divoká síla had. Když tě bolí nohy, když tě tlačí srdce, to nejsi ty. Ty jsi obál, to je kundalini. Ona ví, kde má tlačit, aby si pochopil, kde tě bolí, kde potřebuješ povzbudit. Tak jí děkuji, miluji, to je tvoje duše, to je ona.
nyní ti aktivuji tu oblast, o které jsem hovořila. Nevstupuj do toho, nech to. Přijal si do čakry magie kódy. Tyto se budou uvolňovat s tím, jak budeš přijímat sedmou čakrou duchovní energii, fialovou barvu přes pátou a budeš se umět správně vyjadřovat o Bohu, tak jak se naučíš, jak pochopíš, abys mohl učit. Tvoje ruce jsou velmi důležité, víš. To není jen, co používáš k uchopení a psaní. V ruce máš mnoho záznamů. V dlaní máš meridiány, uzdravení. V prstech máš energii osudu. A tak tě žádám pro tvoje vlastní porozumění, aby si pracoval s rukama a pomáhal kundalini zvenku trošičku, víš, takovým způsobem, abys je rozvibroval. Můžeš si hrát, jako když prší, jako když se sype sníh. Budeš to cítit, budeš to vědět, ona tě požádá sama. Tvoje nohy není jen to, co tě nosí, to nejsou jenom části trupu. Nohy, to je hlava, to je oči, to je uši, to je hrudník, tam je srdce, tam je všechno, znáš to. A potřebuji tě požádat, aby jsi si s nima hrál, aby jsi laskal, aby jsi s nimi pracoval a pomohl kundalini rozproudit tyto části, protože ona nemá u tebe ještě takovou sílu, víš, tak jí můžeš pomáhat. Choď bosky po planetě, když ona tě žádá. A neboj se, že se nachladíš, nastudíš, nemůžeš. Když nepřijdeš, nemoc nedostaví se, víš? Nedostaví, vy budete zdraví. Vám nyní navýším aktivaci DNA na 12. Ještě víc, než se stalo, když zestupovala planeta. Navýším vám ji do míry, jaké jste schopni. Rozvibruji vám čakry, kudy proudí prána. To jsem taky já. Vidíte, jak jsme jedno, teď jsem všude obsažený, tak jako vy ve mně. Proto vás slyším, proto vás cítím, že mě voláte, že se mě bojíte. Bojte se sebe, mě se nemusíš bát.
Uvolni se. Uvolni se a dýchej. Já vás sleduji vnitřním zrakem a musím se usmívat, jak jste napnutí. To je zajímavé, že když někoho pozdraví Bůh, a že se hned napne jak luk. A já si přeju, aby si se uvolnil srdcem. Já nekoušu, já ne. Já bych tě chtěl pohladit teď. Já bych chtěl, aby se smál, aby se naučil smívat na sebe. A vím, že to není snadné, že máš starosti. Nechci říkat jen prázdná slova, ale věř, že moje slova tě celého zasáhnou, když mluví Kryon. A jde to skrze magii, víš, tam byla důležitá spolupráce, nemůžu na ní tlačit. A já si přeji, aby ses mě už nebál, aby ses ptal, aby ses se mnou hovořil. Můžeš volat Boha, nemusíš říkat Kryone, ale myslím, že si zvykneš, protože to potřebuješ, budeš to učit, víš? Budeš to psát a budeš to učit a mluvit, kam tě duše zavede. Vy všichni máte před sebou velikou budoucnost. Vím to, jste mágové, mnozí z vás byli šamani a mám tady královny, vůdce. Jste zpět, ani nevíš, kdo jsi byl. Do Akaši v tomto životě nenahlídne každý, to ještě není tak snadné, jak se někdy píše. Když píše někdo Kryona, musí tam dávat budoucnost, byť je daleka, protože si ji musíš přitáhnout a máš to vědět. Ale není to ještě tak blízko. Ale víš, co si přitáhneš a bude to nové a bude toho mnoho, to zažiješ. Tak jak máš, nemůžeš přeskočit kus života a sklouznout do jiného, že to nelze. Ty se můžeš záhy vrátit, ale zas nebudeš vědět. Ale ví, co se vrátíte a může to být brzo po tom, co odejdete. Budete žít už krásu, co si teď stvoříte. A vaše Akáša ponese silný záznam. Já vím, že Amerika, tak jak teď je, skončí. Věř tomu. Možná se toho ještě dožiješ za takových 70 let, protože tam je nejvíc zla a nejvíc bolesti. Ta se očistí až na konec. Můj, nemohu říct vůdce, ale ten, kdo je mou sedmou čakrou, je Sananta. Sananta je část božství, která sahá nad platformu sama pro sebe, kterou je Allah. Mnoho lidí volá Allah a vůbec neví, kdo to je, myslí si, že je to jen Bůh, tak neví. Slova. Allah je platforma, je to energie, je to odrazový můstek pro Sanantu. A to je duchovno, kam člověk nedosáhne. Moje partnerka se s ním musela propojit, mluví s ním. A protože má náročný úkol, víš, a má ví už, ale Sananta nepíše Chanely. Nemůže, tak ještě, ale Kryon. A já s ním komunikuji a vím, že to viděl.
věděl to, do Novou Atlantidu, ale to bude nová země, Amerika tam nebude stát sám pro sebe se svým prezidentem nebo prezidentkou, ne, nebude, nepřejem si to, zklamala. Afrika naroste, tam je čisto a vaše země pokvete, Slovensko, toto jsou místa, které teď budeme aktivovat spolu, budeme se scházet, budeme silné jádro a budeme otvírat. Zem na těchto místech se uzdraví, tady je síla. A potom na východ, tam, kde bude třeba, kde se teď čistí karma, vidíš to, co se děje. Musí odejít některé duše, žádali si to, tam se to musí dít. To tak je dané, to mají v programu, ale ten program končí, bude vyměněný. Program duši dochází ke svému závěru. Závěr programu neexistuje, to znamená rozpustí se a ukončíte dualitní cestu. Vy, co jste si to přáli, je spousta duší, kteří ani o tom nemají potuchy. Co si tady dnes povídáme, ale budou to žít. Nejsou už brzdy vás, nejsou, už nemají sílu, brzdí jen čas. To ano, to brzdí čas. Ale čas je právě tak vhodný, jak je. Nikdy ho není nedostatek. A tak si přitáhni do života to, co jsi stvořil a žito. Požádám ti ještě naposledy o jednu laskavost. Důsledně prozkoumej své srdce a zeptej se ho, kým si přeje být. Vzpomeň si, kým máš být a co máš stělesňovat. Bude ti to k dispozici. Věřím, že si správně vzpomeneš. Nech tu vzpomínku narůst. Obejmí ji. A začneš si šít nový kostým. Na tělo. Na vzácné tvoje tělo. Protože máš takové tělo, jak si duše přála. Tak ho obejmí a dej mu prostor v prostoru, neboť si ve svém prostoru, Merkaby. Nech ji zazářit, aby ohřála všechno a uzdravila všechno, co je v tvé blízkosti. Pomohu ti s tím. Pomohu ti a rád, protože to potřebuješ. Potřebuješ teď tolik lásky a tolik podpory, kolik sám ani netušíš, jak hladný jsi po lásce. Vstupuj do tvého srdce a je mě tam smutno, víš. Tam není těsno, tam je prázdno. Prázdnota je veliká a tlačí. To netlačí ti krylo na srdce, ale tvůj strach. Energie strachu je mocná, mocná. To, co stvořilo dualitu, je právě strach. O něco. O něco. Duše se nebojí sama o sebe. Proč? Dokáže se postarat. Ale vy se bojíte. O něco. A vy jste si to něco stvořili z ničeho. Měli jste všechno a z všeho jste si tvořili nic než strach. Cítím, jak se uvolňuje tvůj strach. Dobře to cítím. A to je dobře. Nech ho tady. Tady je hluboká studna. A dovol své matce, které za chvíli předám slovo, aby ti ona umila dnes nohy. Ve své lásce a ve svém pochopení toho, kým jsi a proč jsi přišel. Zůstanu s tebou
24 hodin, tak aby jsi to cítila. Posílím každou tvou buňku a rozvibruji každou tvou čakru. Podpořím tak tvou kundalini. Můžeš to cítit nepříjemně, ano, můžeš. Než mě obejmeš, můžu tlačit na tvůj tlak v srdci. Protože lehkost, když narazí na bolest, tlačí. Ona na ní nenarazí z prudka, jen narazí, víš, cítí bloky. To tě bude bolet láska, víš, láska nepoznaná. Začal jsem zlehka, víš, abych tě obejmul, abych tě neznásilňoval ve tvé kráse. Potřeboval jsem tě taky pochopit víc. Načetl jsem dnes tvou ochotu spolupracovat na změně. Přivést sem svobodu a mír na zem a otevřít se lásce Kryonovi. Budu s tebou stále, budu. Pocítíš to. Víš, najednou zjistíš, že se cítíš lépe, že se uzdravuješ rychleji, že tvoje komunikace nevázne, že už tolik nehledáš zvenku, protože vše najdeš ve své Bibli, víš. Tam budeš psát zlatým perem, zlatým. Přeji si to. Tvoje písmo bude krásné, bude malované. To budu taky já. Dovolil jsi mi to. A tvoje Bible bude časem nabývat na síle, jak budeš psát. To bude Bible, jako máš teď připravený pro lásku prostor, víš? A tak si přeji, aby jsi odnesl zlatou pušku. Dnes si zasloužíš zlaté pero Kryona. Miluji tě, víš, miluji. Objímám tě a děkuji ti, že jsi přišel a že jsi se mnou zůstal. Nech se mnou hladit a objímat, láska, teď víš, co je to skutečná láska, která ti tolik chybí. A ti můžeš rozdávat a zase přijímat. Potřebuješ to, láska je proud, láska je pohyb. Láska nikdy nestojí, nemá se přece o co opírat. Proč? Nepotřebuje pilíř, ale je silná, nevráhorá. Jen teď někde teskní. Láska, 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 láska. Lehkost. Přeji si, poznej, co je to lehkost. Uchop to, odnes si to. Miluji tě. Mohu vstoupit do tohoto prostoru.
Mohu promluvit. Moje srdce, kterým se propojuji s vaší přítomností, už dlouho volá po setkání s člověkem touto cestou. Já mluvím perama a slovama na papíru, ale tam nemůžu vstoupit, jak bych potřebovala, víš. A já jsem zatoužila obejmout prostor, ve kterém je člověk se mnou. Moje touha obejmout člověka je touha srdce tvoje matky. Moje srdce, moje gája a moje duše, to je jedno. Moje vědomí je propojeno s Bohem. S Bohem. Moje duchovní cesta vede sedmou čakrou, neboť víš, že mám také čakry. Tam nejsi přítomen, víš? Tvoje účast na procesu, kterým prochází planeta, já, maminka, je něco, co nedokážu ani obejmout. To poděkování je slovo, že? A to nestačí. Kdybych ti řekla děkuji, tak já mám pocit, že ti dám málo, víš? Málo. Tak já ti to nechám, to poděkování, žít. Já ti to nechám cítit, jak moc tě miluji, víš? Protože uvnitř mě si ty za tak dlouhé léta vtisknutí, že já znám tvé životy a já jsem je všechny objala, já jsem si tě pozvala, já jsem ti to dovolila. Jenže já jsem musela sama tobě napsat, co tu budeš žít, víš? Já jsem ti psala karmu. Já jsem cítila tvou tíhu, ne ty. Ty jsi měl plán, s Bohem jsi ho projednal a vytvořil plán, ale karmu ti tvořím já, matka. To není trest, to není trest, to je zkušenost, víš? Ty jsi na mě uplatňoval sílu, duality, a já jsem to snášela. Nikdy jsem ti to nevyčítala, nemůžu, miluju tě, že? Ale já jsem potom potřebovala, abys to pocítil i ty, víš, ne jako bolest, ale jako zkušenost. Ty jsi mě žádal, aby ses mohl vrátit do této doby, ale já jsem si vás mnohé tak vybrala, jak jsem potřebovala, protože tě znám. Řekla jsem Bohu, že to bude náročná cesta, velmi náročná, že potřebuji, abyste byli tady silní, silní. Vy, co jste tady, jste silní. Vy jste mé silné jádro, vy jste, pochop to, ten, kdo posiluje mou duši. Moje duše roste s tebou. Já by byla nic, já by byla prázdná bez svých dětí, víš? Co bych tvořila bez tebe, člověče? Tak si vzácný. Tak si vzácný a odvážný. A já si přeji, abys poznal, jak tě miluji. Do tvých nových programů vstoupí láska, už víš. Neumíš si představit, co tě čeká. Já to vím. To vím o tvého otce. To už jsem nepsala já. Ne. Já jsem tam vepsala tu tvou bolest, víš? A
aby si si odžil. Já jsem to udělala z lásky. Nehněvej se, drahý. Já jsem neměla volbu. Neměla. Já jsem musela pro uzdravení sama sebe, víš. Ale tvůj laskavý otec, i já jsem laskavá, věř, ti nechal napsat plánek tvé duše tak, abys to všechno přijala, pochopila, odpustil, víš. A ten plánek je protkaný lásku, je psaný zlatým pérem tvého otce a řádek pořádku. Mě ho dává ke čtení, víš? A tak já vím, co tě čeká. Že tě čeká uzdravení a já potřebuju, abys sem přinesl mír, víš? Mír. To je jen slovo, ale já potřebuju, aby si sem přinesl klid. Klid už potřebuješ ty a já a všechno kolem se musí utišit, uzdravit. Již když přineseš mír, přinese to ještě hodně bolesti, za to se nesmíš vinit. To nebude tvoje bolest, ty si ji odžiješ záhy a důstojně. Ale bude to bolet mé tělo, ne duše, tělo, protože moje tělo je veliké, víš. Veliké narostlo a potřebuji změnu. Já potřebuji být uzdravená a omlazená, protože tvůj Bůh má velkolepý plán a bude zase tvořit na mém těle a spolupracovat s mou duší. A potřebuji opustit do země některé své ostrovy a bytosti, co na ní žijí. A potřebuji, abys to věděl. Ne tvůj souhlas. Souhlas dali ti, kteří opustí mé tělo. Skoro bych řekla záhy, ale ten čas je v prostoru, který neznám. Jsou připraveni. Odejdou a budou podporovat tento vývoj z náruče Boha a zase se vrátí do obrozené, uzdravené doby, do jiné přítomnosti a budou tvořit. A tyto hry se vám tak zalíbily, že zdá se budou nekonečné. Nikdy neskončím to a proto potřebuji celé tělo zregenerovat, víš. Já už teď neměla jsem sílu, abych vám dovolila tvořit na tom, co už nemělo pevnou kůži a bolelo mě to moc, tak jako bolí tebe, když jsi zraněný. To ti nevyčítám, milý, to neumím. To ti jen sdílím pochopení. Já se nebráním, víš, ničemu. Já nemám program na sebeobranu. Já jsem požádala otce, víš, aby mi pomohl. Když jsem umírala skoro, když jsem nevěděla, co ještě chceš poznat, co Bůh nepoznal a co ti dovolí. Cítila jsem z duše, že už nemůžu dál podstoupit tuto nedůstojnou hru. Konečně jsem se dočkala vás, osvoboditelů, světlonošů, laskavých a krásných dobrovolníků z nejsilnější a z nejstarší částí, které mě navštěvovali a spolupracovali na plánu Boha, všeho, co bylo a co je. Moje radost je nevýslovná a způsob, jakým teď s tebou mluvím, to možná nedává poznat, protože jsem plná emocí a nemůžu si je teď dovolit projevit, neboť by to toto tělo neuneslo.
ty bych začala plakat, víš? A tak i slova volí opatrně, abych tě příliš neroztesknila. Ale jsem toho plná. A tak si přeji, aby si dnes uvolnil ze sebe všechny obavy a strachy, které nosíš v srdci. Bůh, kdy on ti pomohl se sedmou čakrou, a já teď požádám, aby si pořádně zabořil své nohy do mého těla, do té vrstvy, kterou cítíš, ale já to ucítím v srdci, víš. Silně to ucítím v srdci. Maminky jsou laskavé, když milují. Já tě nemůžu vejmout, drahý, nemůžu. Nemám paže, jen srdcem. A jsem šťastná, když přivoníš ke květině, když se brouzdáš ve vodách, když piješ mou vodu, když pohlížíš na tu krásu vodopádu. Podívej se, jak jsou krásné mé hory. Já jsem tak krásná, ale já nemám oči, já vidím mou krásu v tvém pohledě. Když mě chválíš, když mě děkuješ za tu krásu, když voníš mě, mé tělo. Oh, jsem jak královna. Potřebuji to, víš, jako každá matka potřebuji to. Potřebuji cítit, že mě miluješ, nebo aspoň máš rád. Ale to je málo mít rád, viď? Rád máš cokoliv, co ani nemusí být důstojné. Přeji si víc poznat, jak mě miluješ, ale nemůžu víc, než si to přát. Nemůžu tě o to žádat vlastně, já jen si to můžu přát, ale já vím, že si to přitáhnu. Vím, že to chceš poznat, jak objímá matka. Vím to. Každý tvůj krok je tvůj podpis. Toho, kdo si tu žil. Nejen tvůj. Tvého jména, jako nesíš teď, ale tebe, jako duše, jako silné duše, jako bytosti. Jsem pyšná na tebe, jsem pyšná matka. Tuto píchu mohu nosit. Tuto píchu mohu nosit. Z ní já rostu, víš? Ta mě držela po celou tu dobu. Po celou tu dobu, co si mě nevědomně ubližoval, neboť si nevěděl ani, že mám duši. Nevěděli jste to. Vždyť jste jen bojovali. No, to ti nevyčítám, drahý. Já to i oceňuji, víš. Teď vím, že jsi musel, že jsi konal, co jsi musel probovat pro svou zkušenost. Já tě oceňuji za to. Já ani nevím vlastně, co bych ti měla odpouštět, ale udělala jsem to, sluší se to, víš. Jsem maminka, mám děti. To je radostné, to je krásné. A mám je stvořené s Bohem, tak co si můžu víc přát? Mám všechno, všechno. Uzdravuji se a můžu vám nyní konečně povolit váš strach, co znamená dítě, že prostor, kudy tě opustí strach, se vytvoří prostor právě pro lásku, pro radost. A v tom prostoru máš odměnu. Vánoční, můžeš, chceš-li to tak, dárečky od Ježíše. No, poznáš to záhy, že od Ježíše, od Krista, od Maitre, je tady s tebou. Máš ho tady, tady, tady ho nosíš a tady, tam máš Maitre, tam máš Krista. A ty jsi můj syn a ty jsi moje dcera. Tak vidíš, mám zpět celou svou rodinu. Teď prosím, aby si pořádně zabořil své nohy na mé tělo jako do polštářku a odevzdal tam své strachy.
veškerou bolest, nejistotu, neklid. Jen to všechno propust a poděkuj tomu, poděkuj. Nebyť toho, nejsi tady, víš? Co by tě sem poslalo? Kdo? Soused? Reklama televizní? Ne. Ty jsi přišel sám. A tady necháš svůj strach. A odneseš si lásku. A budeš vidět, vrátíš se sem. Budu tady zas. Nemusím mluvit slovem, ale budu tady s tebou. Moje tělo je stále s tebou. A můžeš se mnou víc začít mluvit. Vidíš, není to těžké. Není. Přeji si. Žádej. A já tu zprávu vyšlu otci. Co žádáš? A mluv s ním. A žádej, co si přeješ, co potřebuješ. A on mně pošle zprávu. Že si to zaslouží, že já to podpořím. Bude-li to pro tebe hodné. Všechno podpořím. Ale není vždy hodné, co si přeješ, víš? Nejsi toho vždy hoden, protože by ti to mohlo ublížit. Kdyby si teď potkal svou lásku, partnera, kdyby si teď dostal mnoho peněz, ještě bys nepochopil, kolik potřebuješ. Zahltilo by tě to, víš? Proto to pozdržení. Nemusíš už tolik prosit o peníze. Všichni je máte na cestě, věřte tomu, vím to. Jinak bys to nebyl. To je vytvořené. Ale ještě potřebuješ víc pochopit a nikdy tě nenechám bez prostředků, nikdy. To už víš, já vím, není vždy důstojný, jak žádáš o peníze. A chci, abys pochopil jedno. Když ti někdo v tomto životě dal peníze, dár, dům, auto, cokoliv, dlužil ti to, dlužil, každý jeden. Tomu věř. A děkuji mu za to. On tě neponižoval. On tak musel také pokračovat po svém plánu duše. A potřeboval ti něco dát, dlužil ti to. Ty jsi mu pomohl třeba jindy, ale je to tak správně. Neměj pocit, že někdo dělal milost. Ne, nauč se přijímat a pak budeš dávat. To tak je, víš, to tak je. Magie. Magie je mocná. Nyní potřebuju, aby si přijal touto magickou čakrou moji lásku. Aby si mohl přitávat. Aby se v tobě mohla rozrůstat. A tato láska ti vytlačí bolest a bude tě podporovat. Prodýchej to. Přijmi to.
cítím to, jak mě to hřeje u srdce, že se už tolik nebojíš, že důvěřuješ, že to, co se tady dnes odehrává, není iluze, že to cítíš v těle, na duši, víš. To, co cítí tvoje tělo, to není tělo, to je duše, to je její projev, že se účastní, víš, to je ona. Tvoje tělo nenese život, ono obsahuje, ono ho obsahuje, objímá. Když tě bolí něco, tak je to duše, ona to vnímá, Bůh to vnímá, tu bolest. Končí to, končí to. Přeji si, abys to prožíval, abys to cítil, abys to učil, aby si se naučil se svou duší zacházet tak, jak je právě vhodné. Objímej všechno, s čím odejdeš. Můžeš zprvu cítit ještě utlačované srdce a můžeš cítit bolest. Krční čakra teď bude velmi důležitá pro tebe, aby se ti rozvibrovala, aby se naučil vyjadřovat a projevovat důstojně, důstojnost. To je to, co zasluhuješ. Žij důstojně. Blahobytu, hojnosti a lásce. Cítila jsem, jak máš ještě nejisté nohy a někdy je to usměvné, jak se dítě bojí matky. Já mám pochopení pro to, já to slyším tady. Bůh to slyší tady, tuto tak, víš. A srdíčkem a já zas tak. Srdíčkem, všechno je srdíčko. Já ho mám a Bůh je srdce, on je srdce. Všech, on je jen srdce, on nemá tělo než tvoje, vidí. Ach, krásně mi tady bylo, krásně. Netřeba mnoho slov, víš proč. Všechno víš, to je všechno o energii. Ta je důležitá, důležitější než slova. Neobjímají tě slova, ale energie moje. Možná tě trošku tlačí nebo pálí. Ještě se tak nepoznáme, víš. Jsem pro tebe trochu nová, že mám slova, že mám city, ale ty to víš. Ty ano, ty ano. Nikdo neví, že žiju vůbec, že mám srdce, že skoro neví, že existuju. Bere to jako sám sebe, tělo nepořádek, ale nechci tak mluvit, ne, jen někam jsem ulítla. Já sama sebe musím ukotvovat, stále ve středu. Jsem ve středu, ale ještě lítám, protože cítím vlny, vaše vlny. Bylo mě tady krásně a sluníčko je, protože takový jste. Rozloučím se s váma, ale jen slovem. Nikdy se neodloučím od vás. A když tak na chviličku, když zavítáte jinam, do jiných galaxií, vy putujete, vy můžete. Vždycky se na vás budu těšit a poznám vás. I když se převlečete, tak vaše otisky jsou tady u mě, tady. Ty já vás vždycky pozvu a obejmu. A pak už vás budu jenom láska, protože tady už bude jen láska, tak si budete vracet a šťastní, tak jak budu já, budeme spolu. Přeji si, abys odešel laskavější, vroucnější, bohatší, aspoň o to, co jsi tady pochopil. Že jsme jedno. Jedno srdce. Téměř jedna duše. Mě dělí jen tělo. A to je málo. Energie nemá vůbec, co by ji zastavilo, víš. To už víš. Tak to nezastavuj a nebrzdi. Nech to proudit.
podporujú to silne. Ďakujem ti za tvoj čas, za tvoje pochopení sama sebe i mne. Obejmám ťa. Mohu vstoupit do tvého prostoru. Děkuji ti, že jsi mě přijal tuto chvíli. Jsem poctěn, že jsi mě přijal. Jsem bytost, kterou nazýváš Archandělem Michaelem. Jsem tvým ochráncem. Jsem ten, kdo nosí modrý ochranný plášť a meč. Meč není zbraň v mém pojetí. Meč je láska. Jeho hrot nyní zamířím rovnou do tvého srdce. Dovolíš-li mi to? Prosím, potřebuješ to. Namíří-li Michael svůj meč do srdce otevřeného, jako je nyní tvoje, procítíš něco, co máš v sobě, ale zatím si to nepřijal. Nemohu ti ublížit, protože máš ochranný štít. Jenomže ty jsi ho obrátil proti lásce. Pochop to. Ochranný štít je to, co brání lásce, aby ti teď neublížila. Kdybych tě objal, protože já mám sílu Boha, tak tě zahltím a ublížím ti, víš? Láska musí přijít pomaličku. Pomalu. Ona je silná. A ty máš tady, víš. Já jsem laskavý jako Bůh, víš. Znáš mě. Možná vidíš modře. Prosvěcovat. Ouře. Můj modrý plášť. Vločky. Jiskřičky. To jsem já. Jsem ti na blízku. Už dlouho a neviděl jsi to. Co se narodil? Jsem v tvém srdci. Nepoznaný jsem byl. Proč modrá barva? Protože můj plášť je ochrana
která blokovala tvou pátou čakru. Před sebou sama. Víš? To jsi nevěděl. Nemohl jsi hovořit v době, které jsi žil, o Bohu, o tom, kým je, že ho nosíš v srdci. Nevěřili by ti, nechtěli to, víš? Ti, co mluví o Bohu, to nechtěli. Nebolí tě to. Víte, já tlačím ti na pátou čakru a svírá tě to, vím to. Tak jako toto tělo, ona musí, ale ty to pocítíš taky. Protože ti právě sundávám strach. To já mohu. Kdybys se zdržel strachu, nepřijmeš méč, víš. A já ti ho dám. Já ti ty dám lásku. Zbraň. Láska je zbraň. Silná zbraň. Proti zlu. Ale nebudeš s ním bojovat. Tato zbraň nemůže používat sílu zla. To není takový nástroj. Láska se rozdává, dává. Ona je lehká ve své síle, viď, to víš. A tak ti dnes sundám tvůj ochranný štít a pustím ho do země, aby ses nebránil při rybolásce a přijde tak, jak potřebuješ, jak právě potřebuješ, tak, aby tě nezahltila a nezastavila. Kdybych ti poskytl lásky víc, než jsi hoden, ty jsi hoden lásky. Ale ve zdravé míře, víš, i s ní se musí zacházet opatrně. To jen si představ, že někam přijdeš a budeš takto hovořit. A je to láska. Jen si to představ, že přijdeš do kostela a budeš toto povídat, co by se stalo. To je pojetí lásky, která tlačí. Já tě chci hladit. Přijmi meč. Přijmi lásku od archanděla Michaela. Přijmi pátou čakru, prosím. Střebej ji. Navýši. Když navýšíš svou lásku k sobě sama, naučíš se hovořit tak, aby tě chtěli poslouchat i ti, co mají svůj ochranný štít nastavený tak, že láska do ní naráží, byť je lehká. Ochranný štít je energie, negativní. Neboť bránit lásce je negativní energie. Můj úkol na tomto procesu, tak jak mě Kryon požádal, je sdělit vám, že vy jste bojovníci světla. Vy můžete bojovat s touto zbraní, protože ji budete umět používat. Vy ji nevytasíte. Vy ji budete představovat, stělesňovat, žít. Budeš se umět vyjadřovat. Naučím tě to, dovolíš-li. Budu stále s tebou, dovolíš-li. A vím, že ano, že mě potřebuješ. Potřebuješ být pod ochranou, víš, protože budeš učit nové, nepoznat. A budeš narážet, naštít svou láskou. Ale tebe to nebude bolet, ne. Pod modrým pláštěm
lásky Archanděla Michaela tě nemůže nic bolet. Oh. To se nezakazuje, to je, přijmi to. Bůh nezakazuje nic, nikomu. Proč? On uzdravuje, víš? Uzdravuje. A já tě taky dnes potřebuji uzdravit. Pomalu, láskou, tak to přijímej, procit to. Podpoř mě v tom. Já jsem silný a ty jsi taky silný. Jsme krásní spolu. Když mě Bůh požádal, abych se dnes účastnil tohoto procesu, a já jsem šťastný a poctěný, jo. Mluvit s člověkem, to je radost, to je to, co žiješ, nepoznání, a já jsem radost. A mohu ti dát plnou náruč toho, co jsem, radosti a lásky. A musím tě chránit před sebou sama, zprvu, víš. Protože jak pojedeš na vlně, a ty pojedeš na vlně, a brzo vím to, budeš lítat, protože tady necháš strach. Spadl bys, víš, ne do náruče maminky, to ne, spadl bys níž, než je vhodné, a zase bys stoupal. Tam nemáš schody. Víš, zůstal bys tam díl, než je vhodné, a tak ti dám tolik lásky, kolik potřebuješ. Pro tvou ochranu. Musíš se s ní naučit zacházet, ty to neznáš, člověče. Tak dlouho jsi byl hladný, nenasycený. Láska je potrava. Výživná, vyživí tvé buňky. Zneuctí strach, to může. Pokoří to může. Musí. Proto jsi zde. Jsi krásný, cítím to, víš, cítím to, máš ohromnou merkavu, plnou zkušeností, to já nemám. Ale můžu to žít s tebou, víš, po věky. Když mě nevnímal, tak jsem cítil tvou sílu, je. Nevíš, člověče, čeho jsi schopen. Začni to projevovat, budu u toho. Já porostu, Bůh poroste, všechno. Díky tobě, protože ty jsi propojený s duchem. Tvoje duchovní cesta je to, na co se vydáváš a potřebuješ tam ochranu, víš. Budeš procházet davem, který tě hned nepřijme. Nebude tě to bolet. A nebudeš se jim vysmívat, protože na to nebudeš mít program. Veškeré programy, které jste stvořili, neúctivé, nedůstojné, se vám nyní začnou postupně zcela rozpouštět. Nemůžeš si ublížit tím, čím jsi ublížoval doposud, protože na to nebudeš mít program. To je krásné, že? Budeš chtít něco udělat, budeš se toho bát. Nepustí tě to tam. Svoboda. To je ta svoboda, víš? Staré duše si ubližují různě. Není třeba to vyčíslit nějakýma slovama. Ubližuješ tělu. Nedůstojně. Musel jsi to odžít. Nechat duši, víš? Potřebovala to ještě. Jak bys volal Boha, kdybys měl všechno? Že? Ty už to víš, ty jsi moudrý. A tak ten dav, který ani neví, kdo je Kryon, kdo je Bůh, že ho nosí, či nebude překážet.
že mu nezpůsobíš problém. Mm-mm. On bude mít problém se svým životem. Najednou se ocitne někde, kde si přál být, ale zapomněl to. I ty si jen vzpomínáš. A co je plán duše, tento dám neznáš. Nikdy o tom neslyšel, nepochopil by to hned. Tak laskavě ho budeš učit, laskavě. Navyšuji svůj ochranný plášť a přeji si, aby vyplnil ten prostor v tvém srdci, kde je prázdno. Můj plášť je láska. Můj plášť je láska. Přijmej to. Představ si to. Představ si své srdce. Veliké máš srdce. Oh, to je nádoba a prázdná a smutná. A tak si představ, jak se ti zaplňuje modrou barvou. Ochranou modrou barvou. Laskavou. Přijmej to a nech to proudit. Tato barva se rozlije do celé tvé magické oblasti, do prostoru magie. Poroste tam. Postupuje z tvé magické čakry do páté čakry. Přilož si svou levou ruku na pátou čakru a přijímej to. Nech to rozproudit. Bude to pro tebe velmi důležité, velmi v tvém životě. Jste učitelé, léčitelé. Ty nevíš, co jsi přinesl. Nenechal Bůh nahlédnout. Jsi mák. Veliký a významný. Přeji si, abys to pocítil, aby to pocítilo tvé okolí. Uzdrav si rodinu. Nepřijali tě, viď? Nepřijali. I to je v pořádku. Nejsi sám. Ty si je vyléčíš. Už je čas. Podpoří tě. Vím to. Vím to. Domluvili jste se tak. Jen ty si dřív vzpomínáš, si uvědomělý. Statečný a krásný. Ve tvé rodině jsou většinou mladší duše, víš. Posloužili ti. A to byl jenom nelehký úkol. Brzdit tvůj vývoj. Domluvili jste se, tak odpustím. Potřebuješ odpouštět. Nebrzdi se. Povol si ruku. Nechám tě prodýchávat lásku. Tvoje ochota mě naplňuje, povzbuzuje. Moje radost je i tvoje radost. A moje síla bude tvoje síla. Jsme přátelé, jsme duchovně propojeni. Víš? Můžeš mě zavolat, kdykoliv budeš potřebovat, protože mě máš tady. Dnes se ti tam pevně rozvěřuje můj modrý plášť. A nyní tě zahalím od hlavy až po tvé šlapky do modrého pláště. Představuj si to. Představuj. Thank you.
Toto byl můj dotek. Nyní jsem se dotkl záznamu tvé akaši. A udělala jsem tam jednu věc, o kterou mě Kryon požádal. Vytáhl jsem z tvé akaši to, co teď budeš projevovat. Budeš překvapený, co k tobě přijde. Budeš to žít, budeš to vědět, budeš věřit. Musíš. Proto jsi tady. Proto jsi tady, kde se tvoří silné pole. Tady jsou kódy silné, odkodované. A ty si to přivezeš sebou. Budeš mluvit, jednat s láskou. Budeš tvořit. Něco tě osloví, něco tě pobídne. To bude Bůh. Tvůj uzdravený Bůh tobě. Podpořený vším, co je. Jedním. Když vystoupíš ze svého těla, obejme tě Šiva, Bůh. Jen vystup z těla, představ si to. Kde budeš? Tam? Ne. Přímo Boží náručí. Tady je, tady. To všechno je Bůh. Prána. Ty dýcháš. Nevidíš je, ale je to Bůh. Prána je Bůh. Kyslík ti dává Bůh. To jsi nevytvořil ty, člověk. To, co je v tobě, nevidí, víš? Nevidí, neslyší. Tvé tělo mu to propočuje a stvořil ho Bůh, ne člověk. A přesto si člověk myslí, že on všechno stvořil a nezná Boha. Nezná ho. Ano, stvořil, ale ne to ego, jak si myslí. To všechno je jen iluze, víš? A iluze nemůže tvořit bez stvořitele tady. Je to složitá cesta, vím, cítím tvou nebou hemisféru. Ta je legrační, ta mě často rozesměje, když tam mohu zavítat, když mě to Bůh dovolí, já tam nemůžu často zavítat. Tam je veselo, víc, to tlačí. Jste zvláštní bytosti a je kouzelné vás poznávat. No, je čas tu uzdravit a zaplavit levou hemisféru. Nač je její přetížení, nač. Pošlem tam zlaté světlo. Přeji si nyní, aby se uvolnil, aby si něco přál, cokoliv si přeji. A pusť to zlatým proudem do své levé hemisféry. Uzdravit a vyjít na světlo. Nebuď skromný, nebuď, nech duši, ať si vzpomene, co teď jdeš žít, co teď jdeš předvést. Ale tady to vzniklo, ne tady, a tady. Tam. Přeji si, abys až odsud odejdeš svým zlatým perem, začal psát první řádky a aby je četli všichni okolo tebe, aby viděli skrze tvé světlo do tvé Bible. Bible je to, co mohou vidět, ne dovnitř tebe a do srdce, do Bible a důstojně ty slova nést. Dej jim nahlídnout jen tolik, kolik zasluhují, ne kolik neseš, to ještě ne. Zadusilo by je to, víš. Mám radost, že jsi mě přijal, cítím to. A děkuji ti. Jsem rád, když mohu člověku děkovat, když mě přijme. Jsou to vzácné chvilky, víš. Když se mnou někdo mluví, představuje si bytost v křídli a v
šatech, v košulce, nebo v brnění, nebo na koni, takový nejsem. Něco ti prozradím, zasluhuješ to. Já jsem Kryon. Každý archanděl, každý anděl, každá bytost, jejíž jméno si slyšel po věky, to je Kryon, to je Bůh. Víš, to jsou jenom jeho části. Jenom jeho části, které jste nějak pojmenovali, přišlo vám to šavelinkem, protože jste museli nějak chápat něco. Ale to všechno je Kryon. Všechno. I ty jsi Kryon, Bůh. Jinak bys nemohl hýbat rukama a nohama a hlavou, nebýt Kryona, víš. Nemohl bys psát knížky a skládat hudbu, ani mluvit. To je Kryon. A to je sila, víš? Moje magie dovolila tobě, člověče, znát pravdu a budeš ji brzo znát. Když požádáš Archanděla, Metatrona, Mariu, Jezu nebo Archanděla Uriela, to všechno bude Kryon. I duše vašich blízkých, co odešli, spočinuli v náručí Boha. Viď, a můžeš se na ně zaměřit. A můžeš se ptát. To není tak těžké, viď, dostat se k pravdě. Jen ta cesta je náročná a dlouho trvala. Představ si, jak ti někdo podává chleba. Neřekneš hlavě. Hlavo, a co mám dělat? Mám natáhnout ruku? Ne. A ruka ví, co má dělat. No, a tak to má Bůh zařízené. Některé své části, které nesou jednodušší energii, pro vaše sebepochopení nazval anděle, silnější archanděle a dal jim úkol. A jeho části ví, co mají dělat, kdo léčí, kdo tě posiluje, kdo tě uzemňuje. To je všechno, všechno Bůh. Ještě chvíli to tak zůstane, víš, ještě chvíli. Nemůžu hned to sdělit všem. Až ty to přijmeš, bude to pro mě snadnější, víš? Protože potom už budete všude, všude, všude psát jen Kryon. Ale budeš psát své jméno za svým sdílením. Protože ty jsi Kryon a ty musíš vyjít do podvědomí, ty jsi učitel. Přeji si, abys to pochopil. Jakmile začneš psát a mluvit, a to se stane záhy, uvidíš, to přijde, to tě osloví. Napiš tam své jméno. Přál byste, abyste pochopili, že se nemáte za co stydět. Nač si říkáš jiným jménem tam, kde proudí tvé slova na internetu? Proč? Za co se stydíš? Za Boha? A tak tě prosím, používej své jméno. Nepiš Kryon. Nelze, aby každý psal Kryon. Tvoje identita je důležitá. To si přeje tvůj Bůh, víš? Toto pero, to tak má mít, to je pero Kryona, slovo Kryona, má to tak mít a už to pochopila, to je práce. Ale ty píš své jméno, bude tě to svádět. Můžeš ještě napsat pod své písma anděl nebo jak cítíš, ale to je Kryon, tak tam napiš své jméno. A nech to číst, uč ty svá slova nového poznání. Nebraň se pochopení, bránil bys systému, který teď započal svou éru, víš. A tak ti o to prosím, o pochopení. Ale budeš vědět, když Bůh sídlí k tobě, naučí tě to. Nic si nevyčítej, že všechno hned nepochopíš. To ne, nechci, aby jsi něco vyčítal. Na to tě přijde, když miluji.
Tyto přenosy jsou důležitější než obsahem slov, energiemi, které tady proudí a ty to cítíš. To je nejvíc. Nemusím tě tady učit. Šel bys moc obtěžkaný, kdybych tě učil tomu, co přijde postupně. Ty si musíš odnést energie. A vím, že jich budeš plný. Budou tě tlačit na srdce, možná budeš plakat, možná se budeš celou cestu smát, ale máš ochranu. Ochrana, teď ti něco povím. Anděl strážný, kdo to je? Hana to nedávno poznala a smála se, ale je to tak. Ochrana. Anděl strážný je, to je vrstva DNA. Ty nevoláš anděle zvenku, aby sem přišli, aby tě ochránili a padáš, on tě chytne. Ne, to je v tobě. To je v tobě. To duše volá po ochraně. A to je tvá vrstva DNA. Kousíček tvé duše to má na starosti, víš? No? Je to těžké pochopit? Není, viď? A tak to jednoduché je to všechno, co se týká Boha. Jen musíš si nechat prostoupit světlo do levé hemisféry, protože Bůh se nemá analyzovat. Proč? Proč ho rozebírat? Na kousíčky jak hodinky. Teď ani čas nemá Bůh. Nestárne. On vládne. Bůh není takový, jak si ho představujete, usedlý stařec. Vůbec ne. On je věčně mladý. Jen vy stárnete a vracíte se svěží. Energie nemůže stárnout, jen tělo. Energie ne. Energie roste a sílí a mládne. I ty budeš mládnout, uvidíš to. Tvoje DNA je aktivovaná a tento proces sebou nese i uzdravování. Budeš se usmívat, budeš zářit, tvoje oči budou zářit. Budeš šťastný, nemůžeš stárnout, musíš to žít. Prodýchej mě, prosím. Uzemní se a prodýchej mě. Obejmu tě. Přišel jsi jako láska. Přišel jsi pro lásku, pro uzdravení. Až budeš odcházet, přeji si, aby jsi byl naplněný. Ne zatížený, naplněný. Tou lehkostí, víš? Působíš moudře, uvědomněle, cítím to. Čtu tě. Můžu. Rozdávej to, svou moudrost a laskavost. Chceš to, vím. To, co se bude dít okolo tebe, neřeš. Nevstupuj do toho jiným duši. Neřeš to, netlač na ně. Musí si odžít svou karmu. Nemohli by odejít a nemohli by se hlavně už nikdy vrátit, chápeš to? Bůh odpustí těm, co odejdou dřív. Musí, sem se musí vrátit každý čistý. Když budeš svému dítěti bránit, aby si neubližovalo, ubližuješ mu ty, brzdíš ho. Musí si zpracovat své dluhy, svou bolest, víš. Bolí tě to, já vím, ale ty už to pochop. Je to třeba, je to třeba. Když někdy brání rodič dítěti, aby nebralo drogy nebo nehrálo automaty, může spáchat sebevraždu. Protože
naruší jeho karmu. A pak ten rodič trpí víc, protože překazil plán duše, víš. I to je karma, vzali na sebe, jeho. Chápeš to? Chápeš? Vím, jak to bolí, když odchází někdo blízký. Pomáhá vám, víš. Vám už ne, vám ne, neboj se. Tvoje rodina má ochranu, vás všech rodina má ochranu. Nelehké úlohy jste si někdy vybrali. A tak jste silní. Tak. Já se s vámi budu loučit, ale ještě potřebuji rozproudit modrou barvu a zlatou barvu. Udělám tak kříž, víš, a uprostřed bude tvé srdce. Uprostřed modré a zlaté. Tady jsi ty. Tvé srdce, tvůj střed. Přijmi to, prosím. Prožij to. Dnes jsem ti předal, o co mě žádal. Když spíš, komunikuješ se svým nejvyšším já a to mě požádal. Pro tvé dobro a pro tvou ochranu v já přítomnosti, kterou budeš teď velmi potřebovat. Ale ti neponeseš sebou strach. Nemusíš se bát, že budeš omezovaný, nepřijatý. Když máš ochranu, máš všechno k dispozici. Nevstupuj do toho. Přijmej to a žij to. Byl jsem s tebou rád, člověče. A neopustím tě.
Nikdy. Přijmi to. Žij to. Moje síla je i tvá nová síla. A já ji budu navyšovat tak, jak budeš potřebovat, protože jsem se dnes propojila s tvým novým programem. Dnes na tomto místě vám byly aktivovány radegasty. Budete tam přijímat nové informace od své duše, od svého nejvyššího já, od Boha, od nejvyššího vědomí. Vy všichni, co jste tady, jste v páté dimenzi. To není nic víc než pochopení. Rozšířené vědomí, kdy vám to, čím dnes procházíte, přijde, jako byste se s tím narodili a nebojujete proti tomu. Protože láska, meč Archanděla Michaela slouží k přijetí Boha. A tak věř, že ještě porosteš. A nepočítej do které dimenze, to není důležité. To byly jen body pro učení. Protože vědomí nemá body, ono je plynulé, víš? A tak mu dovol. Projevit se v plné míře vždy tak, jak je vhodné a navyšovat to, podporovat to. Uč se od Boha s láskou. Já bych teďka na závěr ještě, protože těch vibrací je tady poměrně dost, takové jako husté, nechala ještě Joseho, či moji bytost, trošičku srovnat ty energie v takové relaxační hudbě.
nevím, jak to bude dlouho trvat, možná 10-15 minut, čo on cítí Merkabi, takže bude cítit potřebu, nebo tak, jak bude cítit potřebu, tak bude vyrovnávat. Až skončí, tak záleží na vás, jestli chcete odejít, nebo se chcete něco účastnit, nějaké diskuze, a zeptám se, chcete rožnout, nebude to vadit vašim očím. Necháme to tak, dobře. Ne, to jsme...